Krásný dobrý den, přichází opět Česká tajenka, jste na televizi Barandov a já doufám, že se v dalších desítkách minut budeme dobře bavit. Protože jsme na začátku, tak hned musím uvést na pravou míru hodnotu jackpotu a hned vám vysvětlím, proč. Hrajeme opět na té základní hranici, základní hrací částkou pro jackpot je 20 000 korun. A proč jsme se vrátili na tento základ, to si myslím, že by nám mohla prozradit paní Jitka. Dobrý den. Dobrý den. Proč vlastně hrajeme zase u těch základních 20 tisíc korun? Protože jsem si vylosovala jackpot v minulý hře. A u vás ta závěrečná hra byla velmi napínavá, protože vy jste šla do směnárny, tam jste se stala obětí své vlastní nervozity, si myslím ano. tedy já. Ano. Získala jste jednu správnou odpověď a pak to tam přišlo. Vy jste řekla tuším jedničku, ano. jestli se nemýlím. A získala jste jackpot, který měl hodnotu 40 360 korun. Už jste to vydýchala? Už jste měla klid a čas se no, z toho Trochu. trochu. No, tak já bych z toho měl dva týdny Vánoce. No. Paní Jitko, povídejte, odkud jste přijela? Co děláte? Přijela jsem z Prahy, z Vinohrad. Uhum. Nedělám nic, protože jsem v důchodu. Teď jste bohatá důchodkyně, Teď jsem o jeden A no. <laughs> propo, už víte, za co utratíte ty peníze? Máte je tady u mě schované, o ty no, nepřijdete. Něco za dovolenou a dál nevím ještě. Dobře děláte, investujte do radostí. No. Máte vnučku? Vnuka. Vnuka, rok a půl, že jo? Staráte se o něj a sledujete Občas. českou tajenku. No. Tak to jsem velice rád. Dobře, tak ať se daří i v této české tajence. Děkuju. a představím soupeřku. Paní Ivetu, dobrý den. Dobrý den. Ale my se už dobře známe. Už jsem tady byla. Teď mi řekněte, kolik času uběhlo od toho vašeho posledního účinkování? Byl to minimálně půl rok? Mm -hmm, byl. Takže to je akorát půl rok. Mm -hmm. A kolikrát jste byla celkově v tomto studiu v České tajence? Po čtvrtý jsem tady. No to je krásné. Takže vám vlastně nic vůbec říkat nemusím, vy všechno víte, ale jenom připomeňte se televizním divákům, odkud jste, co děláte, co vás baví, ale to přece taky znáte. No, ono se to může změnit za je to. Je to pravda. Tak tedy. Takže stále jsem z Prahy, stejně jako paní Jitka. E, jsem ze Strašnic, kde to mám hrozně ráda. Mé zájmy přibyly tam bowling. Hraju teďka aktivně bowling. Ne úplně dobře, ale ráda. Ale to je to podstatné. Tak, když to, to člověka baví, baví. tak jedno si to lítá doprava, doleva. Hlavně, když tam je, tam z partou přátel a vychutná si každou minutu té hry. Je to trošku rozhýbání. Jinak pracuji na státním úřadě jako statistička, takže čísílka je moje hobby taky. A jinak cestování, křížovky, sledování české tenky, když mi čas dovolí. Děkujeme. A no to je asi tak v podstatě všechno. Řekl bych, že jste řekla vše podstatné, tak se mi to líbí. Já si myslím, že bych teď mohl nabídnout vám, milé dámy, ale také našim divákům první dnešní téma. Poslouchejte dobře. Jane Mansfieldová. Americká herečka, zpěvačka a modelka Jane Mansfieldová tvrdila, že protiklady se přitahují. Pojďte na to. No, jako Nataša, L, jako Litka. To jako Tamara. D jako Domeček. A jako Alena. Tisíc... E jako Eva. O jako Olina. Něké I. Uh -huh. R jako Radek. Jitka. P jako Petr. Ž jako Žehoř. K jako Karel. M jako Marie, V jako Václav, Y. Chtěl jsem říct 800 bodů, je to zbytečné v této dvojce. S jako uh, Světlana, Dobře. B jako Babička, H jako Hana, Ch jako Chleba a U jako Ucho. Dámy, co tady budeme dělat? necelá minuta a vy jste uhádli tuhle tajenku. Jane Mansfieldová, americká herečka, zpěvačka a modelka, tvrdila, že protiklady se přitahují. Poprosím Jitku, která získala tuto tajenku, protože jste ji dohádala, přečtěte nám ji. Například chudé mladé dívky a bohatí staří páni. <laughs> Naprosto krásně. Můžeme pokračovat dál v tomto tématu. Sledujete českou tajenku. Jane Mansfieldová si ve svém bohatém a bohužel krátkém životě užila pozornosti mužů víc, než by chtěla. Nenechavé nápadníky výstižně definovala. Hadejte. A jako Alena, E jako Eva, něké I, O jako Olga, V jako Václav, N jako Nataša, S jako Simona, T jako Tomáš, jste bezchybná, R jako Růžena, mm -hmm. Je jako Jana, U jako Bych hádat. A je zde hádání od Ivety. Jitko, otázka na vás, pojďme na to. Rozhodněte si, jestli hádáte nebo... Nebudu hádat. Nebudete hádat. Děkuju ne. za to rychlé, efektivní rozhodnutí. Ee, Iveto, teď je to všechno na vás. Přečtu vám zadání. Jane Mansfieldová si ve svém bohatém a bohužel krátkém životě užila pozornosti mužů víc, než by chtěla. Nenechavé nápadníky výstižně definovala, Čtěte, prosím. Muži jsou tvorové se dvěma nohama a osmi rukama. Velmi dobře. Je to tak. Body získáváte. Jak jsem říkal na začátku této hry, bude nám zbývat dost času, protože opravdu kvalita soutěžících je v této části velmi vysoká. Iveta, ta vůbec nic nezapomněla. Vy máte skvělou fazonku, Jitka naopak, ta je zahřátá soutěžně z těch minulých kol. Vy jste vlastně po třetí v české tanci je to tak? tak? Po třetí a naposledy. No, ale a... máte Jackpot, kdybyste skončila, tak si myslím, že tam je důvod k velké radosti. Ale pojďme se podívat na ty body. Iveta, po návratu po půl roce krásných 5700 bodů, no a Jitka, 6. 1100. Jak sami můžete vidět z naší tabulky a z těchto bodů, nic není rozhodnuto, je to vyrovnáno, tak uvidím, kam se tento souboj těchto kvalitních soupeřek bude vyvíjet dál. Tohle je česká tajenka a stále ještě sledujeme první soutěžní kolo. První čtyři minuty za námi, našeho dnešního hádání, další čtyři minuty, dvě tajenky před námi, ale ještě než vám dám další zadání, tak já za vzpomínám, paní Iveto, skrze vás a vaše účinkování v českých tajenkách. Víme, že Jitka, té se teď daří, tam má teď aktuálně vrchol, dá se říci, dobyla Olymp. Minulé české tajenky, Olymp v podobě jackpotu, ale jak vám se dařilo minule? Já si myslím, že to bylo velmi slušné. Hmm, právě, že Ne, ne. ne. ne, ne. Minule se mi právě moc nedařilo, sice jsem se dostala do finále, ale soupeř mě převálcoval, takže nakonec jsem si odnasla jenom roční předplatné časopisu a čtvrtletní časopis. Ano, čtvrtletní mm, předplatné. předplatné. A jak to bylo před tím půl rokem? Tam, Tam jste jsem vyhrála židly. No vidíte, tak přece jenom krásně vzpomínáme a to se mi líbí. Ostatně je na co vzpomínat v rámci je, je, českých určitě. tajenek. Jedeme dál, další téma, Pižmoň severní. Poslouchejte Jitko, kočtu pro vás především toto zadání. Pod tímto názvem se skrývá Severský tur, nebo chcete-li polární rohatá kráva. Jak může přežívat tuhé severské mrazy? Zní otázka-odpověď, tajemce. Tak M jako Marie, K jako Karel. A velká šance pro Ivetu. Hmm? Ne no, jako Nataša, to jako Tamara. R jako Radek. V jako Václav. S jako Simona. A jako 10, Aneta. 10, 10. E jako Eva. O jako Olina. I jako Iveta. D jako Domeček. <laughs> U jako Uršula. Skvěle. R jako Řeřicha. H jako hrom, Z jako zebra, L jako litka, Dobře. Ž jako žaneta, mhm, uh -huh. jako beran. Bčko, bohužel chyba. Jitka má šanci, ale v těžké pozici Chá máte jako 100 chleba. Aha. Chtěla bych hádat. A chce hádat, Veta. Je, yes, snad neriskujete. Jitko, otázka na vás. Hádáte vy ano nebo ne? Prosím, odpověď. Máte pět vteřin. Ano. Budete hádat? Ano. Jste si to nechala úplně na závěr. Tedy pižmoň Severní. Pod tímto názvem se skrývá Severský tur, nebo chcete-li, polární rohatá kráva. Jak může přežívat tuhé severské mrazy? Čtěte. Chrání dlouhé a metrové chlupy a zahřívání ve sádě zahřívání ve stádě. Iveto? Je to správně. Je to správně, pochopitelně. Získáváte body. Nabroušený souboj sledujete v České tajence. A téma? Pižmoň severní. Iveto, teď vy. V sevřeném stádě se Pižmoni nejen ohřejí, ale dokážou se ubránit i vlčím smečkám. Pokračujete. A jako Aneta, E jako Eva, měkké I, mm -hmm. T jako Tamara, O jako Olina, R jako Radek, S jako Simona. Chyba, Jitka. H jako hm. Hana, Y. Ano. Prosím písmeno. V jako Václav, Soda. N jako Nataša, Ž jako Česmír, U jako Ucho, mm -hmm. Ž jako Řepa. Já bych chtěla hádat. A chce hádat Iveta. Poslední rozhodující krok. Hádáte vy ano nebo ne? Prosím odpověď. Ne. Nebudete? Ne. Tedy, je to na vás, paní Z Iveto. Zkusím. Zkusíte, já vám ještě přeštu zadání. Pamatujte si to, prosím, nezapomeňte to. Nervy až do posledních vteřin. Pišmoň severní. V sevřeném stádě se pižmoni nejen ohřejí, ale dokážou se ubránit i vlčím smečkám. Prosím, čtěte. A Tak jsem se unáhlela. Vždyť jste to věděla. Já dám ještě jednu možnost... Čtěte, prosím. Um, no, Eveto, to no. nemůžu vám no, to ne, uznat. Ne, ne. Jitka hádat nechtěla, proto můžete pokračovat. Tak K jako Karel, M jako Marie. Pokračujte písmenou. Jo, jako Jitka. Au, au, toto bolí. co to nevím. To první slovo, já jsem myslela, že ho víte. Já jsem taky myslela, a pak jsem si uvědomila, že to písmenko už tam že je. Že už tam je. Hmm. Milé dámy, asi vás obě překvapím, protože toto slovo se stalo kámenem úrazu, nebo chcete-li bludným kořenem, který jsme překročili. První písmenko je písmenko Z jako Zdena. Už víte? Ne. První písmenko Z a to třetí, které nevíme, je písmenko D, jako Dalibor. Jo, zadky. Aha. Zadky! Aha. I to, protože vy jste ztroskotala právě na tomto hádání, prosím, přečtěte mi to. Zatky mají uvnitř kruhu a ven trčí mohutné rohy. Tak zní tajenka, hmm. kterou jsme chtěli od vás slyšet. A ještě prozradím jednu věc. Možná jste sledovala body, ale hmm. vy jste vedla. Dlouhou dobu jste hmm. vedla a ta tajenka vlastně měla patřit vám. A kdybyste ji dohádala do konce, jste jasnou finalistkou. No, ano. Jak to tedy dopadlo? Druhá část pro Ivetu nula. Ale je to hra. Jitka 4700 bodů celkově. Iveta 5700. Jitka 10800. Jitko, Jste pod třetí finalistkou. Děkuji. Gratuluji. Děkuji. Krásný souboj, nabídlo první soutěžní kolo a já doufám, že Stejně pohodová a krásná bude i tato mezihra, která je připravena se třemi cenami. Za prvé, nabízím obyma soutěžícím ručníky Matějovský, za druhé roční předplatné časopisu Interview a do třetice dvě knihy Očima elity. Tedy jako první volí Jitka, vítězka, finalistka postupující. Trojku. Máte ruční předplatné, teď se daří Iveto. Trefte, prosím, cenu. Tak zkusím dvojku. Dva, číslo dvě. Ručník! No. Kde byla ta třetí cena poslední? Říkám jedna. Nic, tak jsem 4. se trefil. Je to číslo čtyři. Jitka postupuje do finále, vy se koncentrujte. ve to... Pro vás mám cenu útěchy, čtvrtletní předplatné časopisu sedmička, to je pro vás. No, Děkuju. Bylo to skvělé, hrála jste fantasticky, ten závěr byl Explozivní, když to tak řeknu. Bohužel, jak se říká, risk je zisk nebo velká prohra. Mm. Tady to bylo s tou prohrou, ovšem nejde o život, jak říkám rád v České tajence. Děkuji za výbornou hru a za půl roku se na vás budu opět těšit. Děkuji. Mějte se hezky. Naschledanou. Naschledanou. Drama skončilo, ale jenom proto, aby další drama mohlo začít. Já věřím, že nás bude čekat ve druhém soutěžním kole. Tohle je česká tajenka, Jste na televizi Barandov. A jestliže jste přišli právě teď, vstupujeme do druhého soutěžního kola. Znamená to, že hledáme druhého finalistu. Dámskou společnost třídá společnost pánská. No a pánové. Pro vás mám teď informaci o jackpotu. Jsme na základní hladině jackpotu, což je 20 000 korun. No a myslím si, že se dostáváme k té další části naší osnovy a tím dalším bodem je představení soutěžících. Po mé pravici Václav, dobrý den. Dobrý den. Po mé levici Pavel, dobrý den. dobrý den. A začnu u vás. Odkud jste přijel, co děláte, jak se máte? Přijel jsem z Prahy, mám se dobře, mám milující manželku Jarku a drží mi palce dcerka Kája. A tu jsem viděl tady před studiem, je tady vaše podpora. Ano. Motivovala nějakým způsobem tatínka, řekla, tati, buď nejlepší, musíš vyhrát. Motivovala, motivovala. To je dobře. Pracujete? E, pracuju jako, jako ostraha objektu a mými koníčky je kinologie, akvaristika a roková hudba. Takže jsou to zvířátka. No a co zvířátka říkají na vaše decibely, na akordy, na kytary, na rytmus? Já myslím, že to dobře zvládají. <laughs> Jakého máte píska, když jste kinologem? Německého ovčáka a teriéra. Jak to zvládáte? Zvládám. Už to tomu věnuju 20 let. Takže. A rodina je tolerantní? E, manželka je taky, se tomu taky věnuje, takže to děláme spolu. A, a dcerka, ta se s ním Tedy koníčky máme, vy jste poprvé v České tajence, poprvé. čeká vás premiéra. Jak dlouho jste se rozhodoval, než se přihlásíte? Já jsem se moc nerozhodoval, mě přihlásila manželka. Jo, řekla, Pavle, jseš dobrý, umíš to na tom gauči, ti to jde fantasticky. Tak, tak ať vám to jde. Vítám Děkuju. vás. Představím Děkuju. soupeře, Vašku i vám, dobrý den. Dobrý den. Vy jste odkud? Já jsem také z Prahy. Takže Pražáci proti sobě, co děláte? Pracuji s chodou okolností také částečně jako ostraha objektu. Jo, tak tady se sešli v kluci, v ostří týpci, dobře. Ale do toho mám ještě e, firmu a dělám výstavnictví. Výstavnictví, takže jste kurátorem výstav? Ne, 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 ne. E, stavím a bourám paneláže, jo. dodávám skleněné vitríny. A tak Takhle tak. to je, no ale to je zajímavý obor. A vaše koníčky? Moje koníčky především rodina, protože mám čtyřletého syna, dvouletou dceru. A za dva měsíce se nám narodí další dítě. No, prosím. Holčička, pěkně. takže početná rodina a na koníčky už moc času nezbývá. Chápu, hodně štěstí přiju skrze narození Miminka. To především pro manželku. No, tak vy jste ta podpora, vy musíte no to... dát tu oh. energii. Pánové, připomínám základní pravidla. 100 bodů za jedno písmeno, 800 samohlásky a 2000 za uhodnutí tajenky. Můžeme jít na to? Ano. Dobrá. To první téma jsou. Letní pranostiky. Začíná Václav. Když je srpen, v psích dnech parný A pokračujte. Tak zkusíme V jako Václav. N jako Norbert. M jako Marie. Pavel uh, to má. Tak K jako Kája. Uh -uh. Uh -huh. Máte to zpět, Vašku. Tak zkusíme T jako Tomáš. Jaše. P jako Pavel, 700, S jako Simona, A 10. jako Adam, E jako Eva, I jako Ivana, O jako Ota, U jako Uršula, Ch jako Chleba, R jako ryba. Y. Ano. L jako Láďa. D jako David. Dobře. Prosím písmeno. Už to skoro víme. R jako Roman. Ne. A může Pavel, to je obrovská šance na zisk bodu. Prosím písmeno. A potřebuji souhlásku, těžké. F. Jako... Fanda? Fanda? Ne. Vaše, to má zpátky. Je jako Jan? No. Prosím písmeno. Seberu vám pořadí. E, čo jako čeněk. Je to tam, trefil jste to. Tedy pojďme si to přečíst. První letní pranostika je na světě. Když je srpen v psích dnech parný, pokračujte, Vašku. Po psích dnech je čas od času větrný a chladný. Tajenka je vaše, body jak bys měl. Pavle, teď to bude na vás. Zadání je teď vaše. I bez meteorologů věděli naši předkové o letním dešti stejně, co dnes my. Hádejte. Tak K jako Kája. To je Smůla. To je Smůla. Vašku. A jako Alena. O jako Oldřich. E jako Eva. I jako Ivana. U jako Urušula. To je jako Tomáš. Uhum. N jako Nataša. M jako Markéta. Pavle, ještě jednou. Prosím, souhlásku. Je jako Jarkuš, Jarka? Ne, není. Vašek. S jako Simona. D jako David. Uhum. L jako líba. Písmeno. C jako Cecil. Co dal? Z jako Zuzana. Pojďme. Dál. H jako hodina. Dobře. Co zkusíme? Prosím písmeno. V jako Václav. Je to tam. Co zkusíte? Pojďme. Bohužel, beru vám pořadí. Může Pavel. Ještě jako šárka. Ano, to tam je. Taky budu nekompromisní. Prosím písmeno. A nebo hádejte, pokud si nejste jistý. Ale pojďme do toho. Víte? Nevím. Nevíte. Může vašek? Y, to je dobře. Písmeno. Pánové, <laughs> zkuste to, co tam bude. A mezi tím skončilo toto hrací kolo, ve kterém Pavel neměl na růžích ustláno. Tam stačilo udělat dva kroky vedle a. Najednou vám jako kdyby ujel vlak, ale nebojte se, ještě čtyři minuty jsou před vámi, ještě budete bojovat. Ale pořád nám ještě chybí tato tajenka. Já vám napovím v rámci toho zadání. Vy už víte? Tak Myslím, mi to schválně přečtete, jo. Ano. I bez meteorologů věděli naši předkové o letním dešti, že jo? <laughs> Stejně, jo. co dnes my. Tak už to víme, pánové. Napovídal na jsem hezky, že jo? Tak, tak. Čtěte, vašku. Co za den v létě naprší, hmm. to slunce za hodinu vysuší, jo. Tak se to stane, že člověk se zaciklí a neví, kam tak, se tak. hnout, ale nakonec se nám to podařilo. Pavle, zatím 200, ale dvě tanky před námi. Vaškovi se zase dařilo úplně všechno, na co sáhl. Ještě připomínám jednu věc. Byl jsem na vás možná trošku nekompromisní, že jsem vás tlačil k tomu, abyste hráli, ale jak jste sami viděli, čas Nenom nám čas. na konci chyběl. Ale my se polepšíme, nám se bude dařit a společně si vychutnáme další hrací část téhle české tanky. Pánské semifinále, nebo také druhé kolo téhle české tajenky. A nabízím další téma. Kámen polibku. Pavle, je to na vás. Šanci máte vy. Mají ho na hradě Blérny, nedaleko irského Korku. Co se stane, když ten zázračný kámen políbíte? Hadejte. M jako máma. N jako Natasha. K jako Kája. L jako Líba. Ne, 700 bodů, Vašek. Ve jako Václav. T jako Tomáš. Co dál? S jako Simona. Mm -hmm. 800. A jako Adam. E jako Eva. I jako Ivana. O jako Oldřich. U jako Uršula. P jako Pavel. Z jako Zuzana. Pavel, opět. D jako Dana. No, prosím, pěkně. A už jste na těch samoláskách. R jako Ruka. Y jako Y. Můžu hádat? Chce hádat, Vašek. Pavle, na vás je rozhodnutí. to nechám. Vy si to necháte, dobře. Tedy kámen polipku. Mají ho na hradě Blerny, nedaleko irského korku. Co se stane, když ten zázračný kámen políbíte? Pavle, čtěte, prosím. Když potom požádáte svou dívku o ruku, neodmítne vás. Jde to, máte vody. <laughs> Gratuluju, konečně jste protrhl tu smůlu. Kámen polibku, pokračujeme dál, tentokrát je vašek bude hádat. Jenže ten polibek, kamene lásky, je dost obtížný. Můžeme. Poprosím A jako Adam. Je vaše. E jako Eva. I jako Ivana. O jako Oldřich. U jako Uršula. P jako Pavel. R jako Růžena. Je jako Jitka. Pavel. Uh. M jako máma, uh -huh. S jako stáňa. Prosím, písně. K jako Karel. Dobře. Co dál? T jako Tamara. Ano. N jako Nataša. Písmeno. D jako důl. Správně. L jako líba. Aha. H jako hlava. V jako Václav. A Z důváda. jako... A chce hádat Vašek. Poslední, posledních kteřinách se přihlásil, ale to pravidla umožňují. Pavle, hezky jste se rozjel, to se mi líbí. Umíte to, ale teď mi řekněte, jestli budete hádat vy. Ano, nebo nemáte na to pět vteřin? Zkusím to. Zkusíte to. Dobře tedy. S Václavem budeme kontrolovat. Kámen polipku. Tak zní hlavní téma. A teď, jenže ten polipek kamene lásky je dosti obtížný. Čtěte. Musíte se k němu spustit hlavou dolů ke zdi hradu. Ne, tam kam tam je. Hm? Přicházíte o body. Je mi to líto, ale ch hádat chtěl Václav. Ne? Vy jste to rozpoutal. Ano. Čtěte. Musíte se k němu spustit hlavou dolů ze zdi hradu. To je správná jo. varianta. Když je to hlavou dolů, tak to je ze zdi. Body jste získal. Pavel vyletěl k oblakům, získal body a pak jste to zase dal na tu nulu. Stává se. Jo. Vašek zase zaskoroval 6900 bodů, celkově Pavel 200 a Václav 15900. S dnešním druhým finalistou. Gratuluju. Děkuji. Před námi je mezihrá tři ceny, které nabídnu oběma pánům soutěžícím. Tedy, co zde mám? Za prvé ručníky Matějovským, za druhé roční předplatné časopisu interview a do třetice jsou zde dvě knihy očima elity. Jako první volí Václav. Tak co tam dáte? Já poprosím číslo dvě. Číslo dvě. Pole, <skrý> prázdne, se to usmějete. Jste mě pobavil. Pavle, buďte úspěšnější. Trojku. Trojka. A jsou tam knihy. Vidíte, máte cenu. Kde byly další ceny? Roční předplatné číslo čtyři, ročník číslo pět. Pavle, pro vás mám ještě cenu útěchy. Čtvrtletní předplatné časopisu sedmička. Prosím. Děkuji. Bojoval jste, snažil jste se, ale ta smůla byla silnější než vy. Ale víte, co já mám pro vás ještě za jeden návrh? Za půl roku přijdete, s tím počítám. Přijdu. Ale zkuste přihlásit manželku. Ať si to taky zkusí, když vás přihlásila. No, ano. ale už přihlášená je. Ona je, no tak, tak celá vaše rodina tady bude. No. Těším se na to. Pavle, děkujeme za hru. Bylo to výborné. Mějte se hezky. Naschledanou. Naschledanou. Vašku, vy se koncentrujte. Jdete do finále. A vás prosím o to tež. Za chvilku finále, ve kterém se rozhodne, kdože z našich finalistů postoupí do směnárny a kdo se pokusí získat dnešní 20 tisícový jackpot. Propracovali jsme se k předposlední části téhle české tajenky a tou částí je finále. Pak už jenom směnárna a závěrečná hra o jackpot. Připomínám našim soutěžícím ten zásadní fakt, že body, které získají právě teď, si sebou berou do směnárny. A to je jedno jediné místo, kde se body dají směnit za peníze. Pochopitelně hrajeme také o jackpot a ten má hodnotu 20 tisíc korun. Vážená dámo, milí pane, nabízím... První finálové téma. Sheldon Cooper. Hrdina seriálu Teorie velkého třesku Nesmělý Sheldon začíná chodit s Amy. V rozhovoru se zkušenou Penny zjišťuje, že potřebné intimity nedosáhne pomocí SMS. -ek. A můžete, Vítko. M jako Marie. N jako Norbert. Ale Václav. Velká šance ve finále. S jako Simona. Je to zpět. T jako Tomáš. <laughs> v jako Václav. K, K, K jako Karel. Opět máte šanci. L jako Lída. Jo. D jako David. Mm -hmm. C jako... V, v Cecílie. Cecílie třeba, ano. Jak to tam není, to je H jako Hana. To tam máme. 82. A jako Alena. O jako Olga. E jako Eva. Uh -huh. P jako Peser. <coughs> R jako rádio. Ž jako Žežicha, Můžu hádat. Chce hádat Vašek, Jitko. Tam se vás, jestli to zkusíte vy, nebo jestli to necháte svému soupeři. Máte pět vteřin na rozhodnutí, prosím. Ne, nebudu. Nebudete, děkuji. Ne. Sheldon Cooper, to je to téma, které nás teď baví. Vašku, připravte se. Ano. Hrdina seriálu Teorie velkého třesku, kde směrí Sheldon, začíná chodit s Amy. V rozhovoru se zkušenou Penny zjišťuje, že potřebné intimity nedosáhne pomocí SMS-ek. Čtěte, prosím. V tom případě mi ovšem operátor lahal. Máte pravdu, je to tak, v tom případě mi ovšem operátor lhal. Tak zněla tajenka. Můžeme pokračovat dál opět. Sheldon <coughs> Cooper. Vašku, teď vy. Sheldon volá Leonardovi, že je nemocný. Jaké uvádí příznaky? Hádejte. Poprosím A jako Adam. Je vaše. E jako Eva. I jako Ivana. O jako Oldřich. U jako Uršula. P jako Pavel. R jako Roman. Ano. B jako babička. B jako bohužel bych řekl. Jitko. Prosím písmeno. K jako Karel. Ano. P jako... Ne, co tam je. To už tam je, ano. D jako Dana. Jo uh -huh. J jako Jitka. písmeno. C jako Cyril. Dobře. Co dál? M jako Marie. Mhm. Uh -huh. L jako Lída. Co dál? <laughs> Pojďte. No jako na, Naděžda. Ž jako Žena, rád bych hádal. A chce hádat Václav Jitko, prosím o vaše vyjádření. Ne, nepočím. necháte si to. Hmm. Je to tak, pochopil jsem to dobře. Sheldon Cooper, Sheldon volá Leonardovi, že je nemocný. Jaké uvádí příznaky? Přečteme si tajenku. Čte Jitka. Produkuji hlen v alarmujícím množství. A je to správně. Nádherný vyrovnaný souboj probíhá v první části finále. Věřím, že v tomto trendu budeme pokračovat dál, ale jak to zatím vypadá? Vašek, milé překvapení téhle české tanky. 4 bodů, zatím velmi dobře. Stojíte proti velké šampionce. Uvědomuji se. Tváří v tvář. No, Jitka, ta funguje zase skvěle. 6200, ale myslím si, že trochu vítr z toho Václava má. <laughs> Pojďme se podívat dál na tohle finále. Tohle je Česká tajenka a já doufám, že se budete dívat i dál. Pokračuje velké finále, čtyři minuty před námi a také dvě tajenky. A myslím si, že naše soutěžící bude zajímat téma. Seriál Teorie Velkého Cesku tak ten už je za námi. A co další téma? Ducháček. Co vy na to? Já myslím, že v pořádku. Je vidět, že se naši soutěžící koncentrují, proto přečtu rovnou zadání. Začíná Václav. Ve filmu Ducháček to zařídí Vlasta Borian vysvětluje, že pan doktor. V kanceláři není. Začíná Václav. D jako Dana. P jako Pavel. Ne, Jitka. M jako Marie. To je dobře. N jako Norbert. Mm -hmm. K jako Karel. Václav to má zpět. Je to drámo. L jako Libuše. Jitko. V jako Václav. Jo, ja. 800 bodů. E, e jako Eva, A jako Alena, mm. Ž jako Žížala, uh -huh. C jako Stáňa, to jako Tomáš, něké J, Můžu hádat? Jistě, že můžete hádat, je to vaše tajenka, jste na tahu. Tak já vám s dovolením přečtu ještě to zadání. Ano. Ducháček. Ve filmu Ducháček to zařídí, Vlasta Burian vysvětluje, že pan doktor v kanceláři není. Čtěte, prosím. Tady nemá žádné sání, on má sání u soudu. Je to dobře. Tomu se říká skvělý tak a ještě navíc ve finále. Hlavní téma ducháček můžeme pokračovat dál. Jitka bude hádat. Ducháček podává výpověď doktoru Faulknerovi. Odevzdává mu věci a také razítka. Můžete. A jako Alena, E jako Eva, Něké I, O jako Olga, s jako. standá. Standa, t jako. Tomáš. V jako Václav. Mm -hmm. Co dál, prosím? U jako. Undatra. M jako Marie. Ž jako. Žena. Žena. R jako Robert. H jako Hana, N jako Nadia, Norm, Nadia, D jako Dana, C jako Cyril, L jako Lída, Eš jako Šárka a P jako Petr a B jako Božena. Tak jste si to hezky dohádala. Vašek vám dal tolik prostoru, že jste si to sama všechno jako spanilou jízdu dojela až úplně do konce. Tak mi to ještě hezky přečtete, až vám dám to zadání. Hlavní téma ducháček. Ducháček podává výpověď doktoru Faulknerovi. Odevzdává mu věci a také razítka. Šampionko, čtěte prosím. Srdce mi to může utrhnout, ale už u vás štemplovat nebudu. Je to dobře. Body jste získala, ten závěr byl opravdu neskutečný. Vašek neměl smůlu v té druhé části, 300 bodů a to jste se tak hezky rozjel. A to jsem vás tak chválil. Mně než gratulovat. Ano, to je krásné, že to se mi líbí. Jsem na tom stejně. Ve druhé části jste získala 11 700 bodů a celkově Vašek 4400. A paní Jitka je vítězkou i téhle české tajenky. Získala jste 17 900 bodů. Zase se gratuluji. Děkuji. Velmi dobrý výkon. Děkuji. Před námi je právě teď mezihra a paní Jitce nabídnu tři ceny. Doufám, že se trefí. Tedy, je zde balíček z doplňky stravy. Do soutěže věnovala společnost PharmaAktiv. Za druhé, roční předplatné časopisu Instinct. A do třetice jsou zde knihy. Příběhy mořeplavců. Očarovaná Havaj vydalo nakladatelství Jota. Tak Jitko, pojďte do toho. Pětku. Číslo pět. Doplňky stravy jsou vaše a kde byly další ceny? Knihy dvojka, roční předplatné číslo tři. Pro Vaška mám cenu útěchy. Čtvrtletní předplatné časopisu sedmička. To je pro vás. Děkujeme. Bojoval jste statečně, no a protože Jitka je po třetí a naposledy v české tajence, tak... Jestli budete pro to pozitivní rozhodnutí, tak se v příští České tajnce uvidíme. Nic mi neříkejte, já se s vámi loučím a těším se příště. Děkuji. Na já se loučím, na shledanou. Paní Jitko, koncentrujte se, protože no. vás čeká směnárna, no. pak si zahrajete o jackpot a jestliže jste se dívali i minule, tak vy víte, že jackpoty paní Jitka jednoznačně umí. Dívejte se i dál. <laughs> Diváky televize Barandov a fanoušky České tajenky vítám ve směnárně. Teď se bude hádat, bude se odpovídat na deset soutěžních otázek, ale ještě než se do tohoto klání pustíme, tak otázka na Jitku. Jitko, teď si zasoutěžíte, pak si dáte půl roku pauzu. Doufám, že pak zase přijdete, ale myslím si, že vy jste v těchto třech českých tajenkách zažila úplně všechno. Ano. Vlastně vaše první účinkování. Byla jste Méně úspěšnou finalistkou, pak jste se vrátila. Ano. Pak jste tam dala jednou jackpot. Ano. Kdy jste měla největší nervy? Nebo kdy jste byla v největším napětí, že jste si říkala, já nevyhraju, nepostoupím, skončím? Já asi v tom prvním kola, když jsem vypadla. Dobře. No. Děkuju, tak se do toho pojďme pustit 10 soutěžních otázek. Vždycky v každém slově odhalíme jedno písmeno a protože jste získala 17 900 bodů, tak za každou správnou odpověď máte 1790 korun českých, abych byl úplně přesný. Jdeme do toho právě, teď začíná směnárna. Malý hrádek. tvrz. No vidíte, jde to. Literární odpad. Brak. Oh je. Mohutný bojový zpěv. Choral. Je to tak. Uhlířská nádoba. Putna. Perfektní. Zatím jste stoprocentní. Ráda flirtuje. Koketa. Je to koketa. Šestka. Riskantní šachové zahájení. Gambit. Ano. No teda chudina expresivně. Žebroca. Dobře. Kuloáry česky. Máte minutu. Nevím. Osmá otázka. Zákulisí. Aha. Teda vy mi dáváte. To vaše zestupy a pády. Lirické básně. Lirické básně. Otázka číslo devět. Sedm správně zatím. Ještě můžete přemýšlet. Ještě máte dostatek času. Nevím, jestli mě. Madrigaly. No, Otázka neví, poslední já. desátá. Se vším všudy dohromady. Sakum. Sakum prásk. Sakum prásk. Sakum je to správně. Jitko, stále mě překvapujete. Minule, překvapu. tady byla jedna správná odpověď a Jitko, teď jich máte osm. Hmm. A váš zisk ve směnárně činí 14 320 korun. Skvěle. Jsme v tom nejlepším rozpoložení. Pojďme si právě teď zahrát o jackpot. Základní hodnota jackpotu je 20 000 korun. A protože jste byla šikovná, tak nejbohatší pole je vaše výhra plus 50 Když se trefíte sem, a myslím si, že o toto pole bychom měli usilovat, tak získáte. 21 480 no. korun. Pole třetí je vaše výhra, tedy 14 320. Pole čtvrté je vaše výhra minus 50%, což je 7 160. A pole poslední páté, to je bankrot a to je s nulou. Teď no. už nic říkat nebudu, vy to umíte. Vy jste teď sama strujcem svého štěstí a svého osudu. Tak dvojku. Číslo dvě. No. Označme, prosím, číslo dvě. Jako kdybych to přivolal, že jste v té české tajence zažila všechno. Kde byl jackpot? Hned vedle na trojce. A nejbohatší pole, plus 50%, to bylo na jedničce. Ale myslím si, že toto naše loučení nebude, nebude. mít hořkou pachu. Za prvé, díky vám, další soutěžící budou mít naprosto skvělou motivaci, protože jackpot pro další českou tajenku má hodnotu. 34 320 korun. No a teď my spolu Jitko, musíme vypořádat. V této obálce je minulý váš jackpot. Děkuju. V této obálce máte 40 360 korun za tři účinkování. Když to rozdělíte na tři části, naprosto Dobrý. skvěle. Užila jste si to tady třikrát? Určitě. Za půl určitě. roku se uvidíme. Budu se snažit. Děkuji. Já se budu taky snažit. Mějte Děkuji. se hezky, taky. díky za výborné soutěžení Děkuji. a nashledanou. naschledanou. Minule to byl jackpot, dnes to byl bankrot. Tohle všechno můžete zažít vy, ne doma u televizních obrazovek, ale tady ve studiu České tajenky. Zkuste se přihlásit a přijďte k nám. Adresa www.barandov.tv, přihlašovací formulář a to ostatní znáte velice dobře. Díky, že jste se dnes dívali. Naschledanou. Teda Jitko, vy tady s náma teda úplně páskáte.